Vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na další záhadné a děsivé klipy. Před začátkem bych chtěl ještě říct, že hodně z vás ještě neodebírá můj kanál, takže pokud se vám moje videa líbí, tak bych byl moc rád, kdybyste ten odběr dali a můžeme jít na video. Terror Lextremo je populární španělský kanál, kde autoři prozkoumávají opuštěné a velmi znepokojivé místa. V tomto videu nahraném na kanál v říjnu roku 2021 se vydají do staré opuštěné chaty, která je údajně posedlá. Toto přibližně hodinu dlouhé video je plné velmi děsivých momentů. Ten první se stane kolem 8. minuty videa, když autoři prozkoumávají venkovní přístřešek. Podívejte se, co se stane. Aj, chuj. Mira? Ah, no manches, Odín. Tú te dije, carnal. Potom to pokračují v prozkoumávání tohoto tmavého a deštivého místa. Kolem 30. minuty opět dostanou znamení, že zde nejspíš nebudou sami. Vypadá to, že je zde v dálce někdo, kdo vchází do přístřešku, který před pár minutama prozkoumávali. Mira, ahí hay algo. ¿A dónde, Luis? Allá, ahí va entrando, ¿ya viste? Ahí en la casita, ya. ¿Tú lo tienes? Ah, no inventes. Sí. Přijdou k místu a podívají se zblízka, ale nemůžou zde najít vůbec nikoho. I přesto, že jim toto setkání určitě nahnalo husí kůži, tak pokračují do další části tohoto místa. Tam u cesty najdou několik opuštěných domků. Když kameraman zamíří kamerou na jeden domek vzadu, tak se stane něco docela nečekaného a velmi znepokojivého. Podívejte se sami. Pár metrů před tímto domkem projde záhadná tmavá postava. Pár sekund na to následuje také hrůzonahánící křik ženy, pocházející od někud z okolí. Když se autoři po nějaké chvilce k domu přiblíží, tak uvidí další zvláštní věc v jednom z oken. Tento obličej by možná mohl patřit komukoli, kdo také v budově zapálil oheň v krbu, který zde po celou dobu hoří. O nějakou dobu později znovu vstoupí do místnosti s krbem. Ten je teď však uhašený, což znovu ukazuje na přítomnost někoho dalšího. Po tomto se naštěstí tým rozhodl budovu opustit a ukončit prozkoumávání. Kdyby se rozhodli zůstat a pokračovat v natáčení, tak kdo ví, co by se jim zde mohlo stát. Jedná se tedy o paranormální aktivitu zachycenou na kameru, nebo jen o velmi dobře zpracovaný hoax. Toto následující video pochází od někud z neznámého zdroje, ale bylo natočeno někde v Japonsku. Je to normální video přátel, kteří mají zábavu u večeře a u alkoholu.
Podívejte se na tento klip pozorně a schválně, zda si všimnete něčeho zvláštního. Sledujte pozorně fotku, která je položena na stole v pozadí videa. Na začátku videa jasně obrázek ukazuje dva lidi. Jen o pár sekund později, když se kamera vrátí na obrázek, tak záhadně jeden z nich zmizel. Toto video pochopitelně zmátlo mnoho lidí, kteří neví, co si o něm myslet. Někteří diváci věří, že je toto nějaká podprahová zpráva, kterou však zatím nebyl nikdo schopný rozluštit. Jedna teorie říká, že jsou na fotce dva kamarádi, kteří zde tu noc byli. O několik dní později však ten, co na fotce zmizel, také zemřel v reálném světě. Prozatím je však toto jen a pouze teorie a nikdo zatím neví, jak anebo proč se tento obrázek na stole změnil. Toto velmi děsivé video bylo nahráno na YouTube kanál Chamos před pár týdny. V něm jedou autoři pozdě v noci po nějaké cestě v lese. Já bohužel nemluvím portugalsky, takže nemůžu říct, jaký je kontext videa a proč zde vůbec autoři jeli. Jak už jsem ale jednou řekl, tak někdy kontext ani není potřeba na to, abychom se pořádně vyděsili. Na cestě před autem se najednou objeví velmi zvláštní postava ženy. Z pro mě nepochopitelného důvodu se však rozhodnou z auta vystoupit a jít se podívat, o co se jedná. Sami brzy poznali, že to byla velká chyba. Cara, olha o rosto dela, Jefinho. Cara do céu, velho. Olha o rosto dela, rapaziada. Poxa, moça. Cara, não vamos tão perto, cara. Ô, moça, deixa eu botar a luz. Olha lá, cara. Moça, a gente só quer conversar, moça. Ela não tem rosto, Jefinho. A gente só quer conversar, moça. Fala com a gente. Moça, fala com a gente. Ai, ai, cara. Ai, minha orelha, cara. Ai, cara, minha orelha, cara. Ai, ai, cara. Ai, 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 cara. Když se k postavě přiblíží, tak ta najednou všem navodí trans. Poté, co odezní, je postava záhadně opět pryč. Co si o tomto videu myslíte? Fake nebo real? Napište mi vaše názory do komentářů. Uživatelka TikToku Karol N nahrála video, které ukazuje, jak jede pozdě v noci na nějaké odlehlé cestě. Během jízdy po této cestě Karol zarazilo něco zvláštního a tak zastavili a začali vše natáčet. To, co během toho dokázali natočit, šokovalo jak všechny v autě, tak tisíci diváků na TikToku. Podívejte. Nějaká tmavá postava zde stojí za stromem, skoro jako by se toto stvoření chtělo schovat před Karol a jejími přáteli. Karol říká, že hned po dokončení videa z místa rychle odjeli, protože se této neznámé postavy báli. To je samozřejmě to nejlepší, co mohli v této situaci udělat. Na druhou stranu se teď už nikdy nedozvíme, co tato postava byla a co zde pozdě v noci dělala. Mělo to dobré úmysly, nebo je to nějaká zlověstná entita? Rozhodnutí nechám na vás. Autor následujícího videa již dlouho zažívá paranormální aktivitu ve svém domě, o které taky řekl své rodině. Nikdo z nich mu však nevěří a tak se rozhodl do svého pokoje umístit bezpečnostní kameru, aby jim ukázal, že si to pouze nevymýšlí. Jeho účel to splnilo.
První aktivita se stane kolem 11. hodiny večer, kdy se sama od sebe začne hýbat květina v rohu místnosti. Později, když se zaposloucháte pozorně, uslyšíte, co zní jako kroky pocházející od někud z domu. Teď se dívejte na obraz zavěšený nad televizí. Poté se najednou stane něco zvláštního jedné z flašek s vodou. Následuje několik minut zvláštních zvuků, které jsou zakončeny otevřením dveří. I přestože je video již skoro rok staré, tak se nám od autora nedostalo žádných dalších videí. Co si tedy myslíte, že se s autorem stalo?